Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 4 a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkami. Tak, co je tady napsáno? Čteme. Objem měříme v litrech, značíme L, objem můžeme měřit i v hektolitrech, značíme HL. Objem měříme. Co to děláme? Tady se dívám na kuličku a válečka. Jak napouštějí vodu do kbelíku. Asi měří objem. Zjišťují, kolik vody se vejde do kbelíku, nebo třeba tady do toho džbánku. No a aby si v tom vyznali, tak používají jednotky, litry a hektolitry. Jeden litr to najdete třeba napsáno na krabici s mlékem, protože se do té krabici, krabice vejde přesně jeden litr mléka. Nebo v kuchyni je taková odměrka, na ní je také napsáno 1 l, 1 litr, tam se také vejde jeden litr. No a kdybychom pět těchto odměrek nalili do téhle velké nádoby s vodou, tak bychom zjistili, že. Má objem 5 litrů. Takže to už vím, co to je, asi je. 1 litr. A jaké je to množství? Ale tady mám 1 hektolitr. Tak to bude asi hodně vody, hodně litrů, když 1 hektolitr je takhle velký sud. Tak já už trošku tuším a možná i vím, co to znamená měřit objem.